Masážní límec InSportline QB je ideálním společníkem pro relaxaci u televize, pro promasírování stuhlé krční páteře v práci nebo při jakékoliv jiné příležitosti. Límec je potažen příjemnou syntetickou kůží a síťovinou. O masírování se starají dvě masážní hlavice o výkonu 24 W s funkcí příjemného vyřívání. To se dá libovolně vypínat a zapínat a je signalizováno podsvícením samotných masážních hlavic v případě zapnutí. Nastavit si kromě vyhřívání můžeš rychlost masáže a směr masírování, a to po a proti směru hodinových ručiček. Na rukávu je umístěn velmi jednoduchý a přehledný ovládací panel. Masážní límec je dále vybaven komfortními rukávy, do kterých lze provléci ruce a maximálně relaxovat. Součástí balení jsou také dva adaptéry, jeden do zásuvky, druhý do zapalování automobilu. Límec je také vybaven zipem, díky kterému lze zpřístupnit masážní hlavice pro případné čištění. Masážní límec InSportline QB nemusíte používat pouze pro masáž krku, ale lze s ním masírovat i jiné partie, mezi které patří především bedra, nohy, břicho či chodidla. Samotná masáž může trvat až 15 minut, po kterých se přístroj automaticky vypne.